Já teďka dám slovo zase dalších čtvrt hodiny panu inženýrovi Záhorovi z Mendelovy zemědělské univerzity kolem opatření na ochranu půdy a tak dále. Předávám slovo. Děkuji pěkně. Nevím, jestli je mě slyšet, jestli je mě vidět. Vidět i slyšet je výborně. Přepínám se do prezentace. Můžete mi prosím potvrdit, zda je viditelná? Zatím ještě ne. Musí se tam vybrat. Jo, už to. Myslím, že by měla být vidět. Ano, teď je ještě dobré spustit, případně... Ano, ano, ano. Je to vidět. Bezvadné. Tak, děkuji. Mám nachystanou takovou prezentaci, ale nejdřív bych chtěl pozdravit jako předřečníci všechny panelisty a účastníky tady této diskuze. Dostal jsem poměrně nevděčný úkol, který nikdo na planetě zatím není schopen zvládnout, nabídnout, byť se různé způsoby rozpracovávají, ale s větší či menší neúspěšností. Důvodem je to, že půda směřuje úplně někam jinam, než chce člověk, a člověk zatím je schopen pochopit stran encyklopedického poznání, to je z detekce všech možných účastníků těch nekonečných bojů na život a na smrt v půdním prostředí a harmonií, které jsou tam přítomny rovněž, je schopen poznat daleko více než stran dynamických interakcí. Proto to konstatování na počátku, na kterém je zobrazený obrázek přímého setí do druhově bohaté meziplodinové směsky, což je jakýsi nadějný způsob, kde se nepoužívají herbicidy, kde se seje kukuřice, v tomto případě je to Kaindorf někde ve Štýrsku v Rakousku, ale využívá se té meziplodinové směsky jako způsobu potlačení plevelných druhů, způsobu mulče, způsobu obnovení dodávky energie pro půdní havěť, pro půdní mikroorganismy, a tím, jak vlastně přejde ten secí stroj, tak se ukončí vegetace těch meziplodin. Musí se najít přesně okamžik, kdy se snaží ty meziplodinové směsky jednotlivé druhy jít všechny do květu, investovat do nadzemní části a vlastně retranslokovat zásobní látky a živiny, aby mohly zajistit další generaci v semenech. Tehdy je ta vegetace takto zranitelná, může vstoupit s další plodinou a oset ji vhodnými mechanismy tak, aby převzala štafetu a aby vlastně pořád byla půda krytá nějakou zelenou vegetační vrstvou. Nemá teda půda stran toho, co by chtěl hospodář. Hospodář by chtěl, aby každý rok mu půda v nejlepším případě poskytla co nejvíce dostupných klíčových živin, ze kterých je ta rostlina schopna syntetizovat novou úrodu, a přitom, aby bylo zachováno dostatek zásob na generace příští. Je jasné a zřejmé, že tady toto perpetuum mobile fungovat dlouhodobě nemůže, a pokud si člověk všiml, že část nedostupných živin může nahradit nějakými vodnými roztoky, roztoky solí, tak to udělal a tím vytrhl z přírodních interakcí, z kontroly přírodními mechanismy část vlastně osudu látek, transformací látek organických na minerální,
a vlámal se v podstatě do výživy rostlin. A pokud ještě jsou zatím nějaké lobbystické zájmy, tak to je úplně nejhorší kombinace, která vám vsune určité kolečko do toho soukolí a potom je velmi těžké začít na degradované půdě, která stěžkla, ve které se poškodila fyzikální stavba, ve které se pod úrovní orniční vrstvy vytvořila obtížně prostupná vrstvička a kde vidíme buď to nadbytek vody, že voda na polích stojí, anebo že zakrátko vlastně se voda vypaří, protože nezatekla do hloubky. Půda v dlouhodobé režii agrochemiků se adaptovala na rychlý průtok živin, zejména dusíkatých, a pokud odsoudíte ozimou pšenici na hnojení nějakým špatným postřikovačem, tak vidíte ty důsledky, to střídání těch žlutých ploch a těch ploch viditelně dobře zásobených živinami. Je to v úrodné části Jihomoravského kraje, v aluviu řeky Svratky, není důvod, proč by tato plocha nemohla nabídnout ozimé pšenici dostatek živin. No, půda je seskupení minerálních a nějakých organických látek. Ty minerální vytváří rozhodující část, kolem 95% i více, a můžeme je takto třídit. Ale to podstatné jsou povlaky a to podstatné je fyzikální a chemická a biologická soudržnost jednotlivých agregátů nebo jednotlivých hrudek, drobtů, které jsou drženy, jak vidíte tady, těmi vlákny a mikrobiálními biofilmy. No a hospodář samozřejmě žehrá a rád by, aby ty živiny, které jsou hlídány a kontrolovány a nedostupné pro rostlinné kořeny, protože porovitost těch agregátů se čítá na jednotky, možná desítky mikrometrů, a to kořenové vlášení není schopno získat živiny uvnitř z toho agregátu. Přitom vybízí rostlinu k spolupráci s vláknitými organismy, s mykorhizními houbami, s aktinomycetami, které jsou schopny do těchto mikroporů invadovat a těžit z ní živiny. Ale to bychom se dostávali do oblasti přirozené výživy rostlin. Čím větší jsou ty agregáty, tím lépe zasakuje srážková voda do hloubky a ty rozdíly jsou i desetinásobné, takže když zaprší více srážek, tak je vlastně ta životodárná tekutina uklízena do hloubky a je nabízena těm rostlinám, které jsou schopny ovládat i hlubší půdní vrstvy. To je princip zemědělství, který budeme muset v budoucnu respektovat a otevřít i ty hlubší zásobárny vody v těch hlubších půdních horizontech. Že kdybychom chtěli shrnout nějaké základní zásady do budoucna, tak by jimi měly být, tak jak jste viděli na prvním obrázku, trvalý pokryv půdy vegetací, střídání monokultury nějakými druhově bohatými meziplodinami, ve kterých se nesmí šetřit na osivu, musí tam být rostliny, které jsou schopny zvládnout i suší období, i vlhčí období, protože hospodář neví, jak bude ve vrcholu sezóny v létě a na podzim, a už v té době musí ta druhově pestrá meziplodinová směska vegetovat a distribuovat uhlíkaté látky do půdy. Musí živit půdní bezobratlé tak, aby ten základní úkol, který po nich hospodář chce, obnova fyzikální struktury půdy, aby byly schopny naplnit. Bez
těchto zdrojů toho nejsou schopny. A pokud si hospodář myslí, že chybějící živinu dodá v nějakých roztocích, tak nechť se pozorně podívá kolem sebe, jak vypadá fyzikální struktura našich úrodných půd. Samozřejmě agrochemická věda je schopna nabídnout všechno to, co rostlina potřebuje, ale málo se ví o tom, jak rostliny hospodaří v půdách, které jsou dlouhodobě v tom režimu konvenčního zemědělství s vysokými dávkami průmyslových hnojiv a pesticidů, jak jsou schopny saturovat nároky rostlin stran mikrobiogenních prvků, a dostáváme se do oblasti deficiencí těchto prvků i v zemědělských produktech. Co se skrývá pod našima nohama, vidíme tady na tom obrázku. Na jednom hektaru půdy můžeme najít v půdním prostředí mnohonásobně více života, než je schopna ta louka v případě toho jednoho nebo dvou dobytčat uživit, tak v půdním prostředí toho uživí daleko více. Nicméně to, co je v půdě, je v naprosté většině v hlubokém spánku, je jenom připraveno na svoji příležitost, a tou příležitostí je rostlinný kořen. Ztratil jsem přehled o čase. Prosím, sleduje někdo čas? Já jsem měl tady vedle sebe... Já vidím ještě asi 6 minut, že máte. Jsou zhruba v polovině. Rád bych tady upozornil na přednášku pana profesora Šlotra, který v loni na podzim v přednášce o kvalitě zdraví půdy hovořil o tom, že v jednom gramu půdy je více živáčků, než je lidí na planetě, což je notoricky známý fakt. Ale že v podstatě celková biodiverzita půdního prostředí zmapována nebyla. A když aplikujeme pesticidy, jakýkoliv pesticid, měli bychom dostat mrazení v zádech, protože nevíme, do jaké míry působí pesticidy na mikroflóru zažívacího traktu bezobratlých. To je daleko významnější než přímé účinky pesticidů. Ví se třeba, že glyfosát nezničí mikroflóru v zažívacím traktu včel, jenom ji posune do nějakých obligátních druhů, a že ta šikimátová dráha, která stojí za syntézou aromatických aminokyselin, je postižena, a že včelstva jsou daleko, daleko více náchylná na běžná banální onemocnění. Nevíme, jaké jsou dráhy, jaké jsou osudy jiných pesticidů, ale přitom víme velmi dobře, že jsou mezi námi zemědělci, kteří umí u nás v našich zeměpisných šířkách hospodařit úplně bez průmyslových hnojiv a úplně bez pesticidů. A vrací takto radost tomu zemědělskému podnikání. Tady je obrázek toho, že molekulární biologie dnes umí zázraky, umí zmapovat, ale neví tak, jak říká, v jakých okamžicích a ve kterých uzlových bodech, tady jsou zvýrazněny barevně, čekají mikrobiální kandidáti při rozkladu ligninu, což je základní stavební polysacharid dřeva, čekají na spontánní destrukci okrajových částí, aby se mohla ta kaskáda tady těch metabolických drah, které vidíte před sebou na obrázku, metabolické dráhy rozkladu ligninu, aby se mohly spustit a postoupit dále. Člověk o tom neví prakticky nic, respektive spíše 1%. A mikrobiologové volají potom, aby se ten pohled člověka upřel více na svět mikroorganismů, protože na nich spočívá biodiverzita na naší planetě. Tady vidíte titul jedné z prací, že vědci volají po Noémově arše
pro mikroorganismy, pro jejich záchranu. Další skutečností, která se odehrála na konci dubna, bylo pod záštitou Spojených národů organizace FAO organizovala 4 dny konferenci půdní biodiverzita, v rámci které vystupovali nejrůznější odborníci. Člověka zaujalo to, že opravdu se znovu objevil ten argument, že víme stran funkčních nějakých interakcí. Méně než 1% nebo 1% toho, co se odehrává v půdě. A jedna z takových nejemotivnějších záležitostí byla podpora tady této paní doktorky hispánskému obyvatelstvu ve městě Salinas na jihozápadě Spojených států, která naučila tady to chudé obyvatelstvo, tu chudou menšinu, gerilovému zahradnictví a možností uhradit návštěvy u lékaře nějakými balíčky vlastních výpěstků, vlastních produktů. Učila je kompostování, když odešla z práce, kde vykonávala svoji profesi, tak vzdělávala. A učila, že půda je totéž, co lidská kůže nebo epiteliární výstelka v našem mikrobiálním biomu. Já to nechci prodlužovat, mám tady nachystáno více obrázků, tady vidíte dysbiózu, teda narušení harmonie uvnitř lidského organismu. Těch klíčových organismů ještě neznamená, to je ten druhý obrázek, to je tady toto, ještě neznamená uvedení celého systému do harmonie. Musí se vygenerovat klíčoví hráči, kteří jsou schopni potom organizovat další zástupce mikroorganismů. Stačí si jenom připomenout, že v 1 gramu půdy máme desítky tisíc nezávislých genomů a měli bychom se naučit respektovat tady tuto bohatost a nenabízet podvodné dávky těch banálních nebo těch běžných živin jako dusíku, fosforu a draslíku, ale učit se od přírody, která umí vyživit rostliny už více než 400, možná 500 milionů let před současností. Člověk na planetě se živí na půdě nějakých 10-12 tisíc let. Z toho chemické zemědělství tady vládne několik desítek let a čeho je schopno, vidíme na vlastní oči. Takže respektujme stav dormance, stav spánku, stav, kdy se udržují mikroorganismy pod vzájemnou kontrolou a v nějaké záloze připravení na to, tu pro solubilizaci fosforu, tu, já nevím, pro fixaci molekulárního dusíku. Půda to umí, jenom je potřeba jí porozumět. A tímto obrázkem asi skončím, protože čas se nachýlil a nechci touto prezentací to nějak napínat. Skončím obrázkem, kterým jsem začal, obrázkem, který zhrnuje hlavní zásady toho moderního zemědělství, minimalizovat zásahy do půdy, orat a plít prostřednictvím hlubokokořenicích partnerů v těch druhově pestrých meziplodinových směskách a udržovat trvalý vegetační pokryv půdy a pokud možno zajistit, mluvím tady za zástupce, hnutí z obnovu červivosti půdy společně se starostou Žďáru, kterému se to hrozně líbí, tady tento projekt, tak, aby se vrátila fyzika půdy tam, kde původně byla. Děkuji za pozornost.